Já vás vítám na kanále Létající kokřík. Jsem moc ráda, že jste se na kanál vrátili a dneska bychom měli takový rychlonácvik pobytu v kleci. Berte to jako inspirativní video, spíš pro pejsky, který nemají žádný moc velký problém, protože když máte pejska, který se bojí tohohle rachtání, nebo pejska, který má problém se stísněnýma prostorama, nebo pejska, který má problém být sám, tak vlastně to řešení bude trošičku jiný a je potřeba kontaktovat nějakého trenéra, který vám s tím určitě rád pomůže a vymyslí na to taky nějakou šupalupa hru. Máme tady Daisinku. Daisinka se mě vrátila po 2 měsících od majitelky a my si moc nerozumíme, když jí chci dát do klece. Nevím, jestli neumí ten povel nebo říká mi jiný povel, ale prostě mi tak jako stávkuje, když to paní majitelce ne. Tak říkám, že to protrénujeme a zároveň natočíme video, abyste z toho taky něco měli. Tak já jsem tady vybrala teda klec normální drátěnou, jinak tady se budu snažit dát kartu, kde je video o druzích klecích, který už jsem natáčela, je to zase jedno z prvních videí, tak se můžete pobavit, jak jsem vypadala před lety a jak jsem byla ucho. A dozvědět se, jaký jsou druhý kleci, jaký jsou jejich výhody, nevýhody. My tady máme obyčejnou drátěnou klec. Tak, blíží se doba večeře, takže tady v pamlskovníku mám Daisinu večeři. Tady mám teda to zvířátko. Tak, první co, připravím si pamlsky. Oslovím si teda zvířátko, já to si teda ještě připravím klikr, ale vy můžete používat slovo, je mi to úplně jedno. Nejdřív jí tam ukážu, co po ní chci, takže Daisy. A pochválím jí, jo? Tím, že já jí chválím v té kleci, zvyšuju hodnotu té klece, toho targetu, vlastně ukazuju, že se nic neděje. Je, teď mě to spadlo, mělo to být v kleci. Pokud ona chce sama ven, tak ať si sama ven jde, aby se necítila nějak ohrožená, stísněná, jo? Abych já v ní dostala důvěru, že tu situaci má pod kontrolou. Vlastně teď ona cvičí mě. Protože ona vleze, tak ze mě vypadne pamlsek. No, ale takhle ze mě pamlsek nevypadne, protože já chci, aby vlezla do klíč, jo? Já to trošku zrychlím, protože kdybych já tady čekala, že ona vleze dovnitř, tak bych tady čekala asi hodně dlouho. Takže můžu jí pomoct, jo, jak už jsme si říkali, můžu jí pomoct tím pohledem, postavením těla, ale zase byl by to takový fakt mikroshaping a... Super. A nevím, jestli by to v tomhle případě bylo nějaký jako výhodný toho pejska sebe stresovat a učit to strašně, ježiš, strašně těžkým způsobem, jo. Jo, vlastně takhle a tímhle zvyšuju tu hodnotu klece. Pak ji řeknu uvolňovací povel, break, my máme teda break. Uvolňovací povel potom se nechválí, nevyhazujete ten pamlsek z klece. Jo, protože by měla hrozně velkou hodnotu, by dostala mimo klec. My chceme, aby tu velkou hodnotu, ten ráj, dostala vevnitř. Jo, to nebe. Tady to je takový normální, ale to nebe přichází vevnitř. No, kecám a cvičím, jo. Teď ti řeknu zase. Daisy, break. A tím, že ona se nám vrací do klece, nám dává jasný znamení, že už ta klec pro ní něco znamená, že tam je ten ráj. Pokud já jí dám povel volno, nebo break, nebo co máte, a ona nepůjde sama z té klece, vůbec to nevadí. Ona po pár opakování zjistí, že potom, co já řeknu break, ukážu jí x-ko, šluz, konec, končí svět. A je to její jenom dobrovolný rozhodnutí tam bejt. Jo? Teď se počkám, jestli se vrátí do té klece, jakmile tam půjde, řeknu ten povel, který znamená jdi dovnitř. Nejde, nic, nevadí. Kde bydlíš? Tak, teď jestli jste si všimli, ono to tam nebude slyšet, jsem se uklikla, jsem řekla, kde bydlíš a hned jsem klikala, jo? Ale ono to tam... Jo, zase ji takhle chvilku pochválíme. Můžeme zkusit zavřít vrátka, jo, tím, že ona tam zůstává, nechce ven, takže jí pochválíme za tohleto hodné chování. Otevřu vrátka, zase zavřu. Aby zjistila, že i když jsou vrátka zavřený, tak já jí přijdu pochválit, jo. Můžu zkusit zarachotit tím zavíráním.
spadlo vedle. Jo. A chválím to hodní chování, kdy jsou dvířka zavřený a ta fena je v klidu. Jo, protože my nechceme, abych já ji zavřela a ona tam začala řvát jak pavián hodný. Break. Já nechci, abych ji tam zavřela, ona tam začala řvát jak pavián. Co nedělejte? Hrozně častá chyba. Lidi řeknou, tak já toho psa nechám vyřvat. No, ale co se stane v 99%? Ten pes začne dělat peklo. Vám to psychicky nedá a půjdete toho psa otevřít, když on šíleně řve. Tím pádem, že vy otevřete v tom okamžiku, když on řve, tak ho vlastně podpoříte a on řekne, jo, cílem, jak se dostat ven, je to, že já budu šíleně řvát a tý panice rupnou ty nervy. Takže vlastně posílíte to řvaní, vy chcete posílit tu klidnou práci. Jo. Takže tak. Tak dej jdu? No ne, lehni. Super, teď jsem to nestihla zase říct ten povel, jo? Pokud máte psa takhle hyper, tak to tam neházejte jako já, ale klidně mu to tam jenom položte, aby ten pejsek byl v klidu, protože ta klec je klidovej cvik, odpočívá se v kleci. Jinak, proč je dobrý trénovat klec? Protože i když třeba vy jste odpůrce klecí a klec doma nemáte, tak se vám stane, že když ten váš pejsek, nedej bože, půjde na veterině nebo po nějakým zákroku nebo na stříhání, tak ten pejsek bude zavřený takhle v nějaký bedně a pokud se mu to stane po tom zákroku, probudí se z narkóze, najednou je zavřený, tak to může být taky pěkně vyděšený. Jo, takže je to dobrý to mít natrénováno, protože kdo je připraven, není překvapen. Break? Jo, už to pochopila, jo? Takže takhle, to je přesně ono. Vidíte, že ta klec má pro ní hodnotu, že se vrací. Pojď, Brej, pojď ven. Kde bydlíš? Super, tam bydlí Dejdulka. Ano. Brej, jo, jestli jste viděli, ona tam měla tendenci drkat tady dolů. Do toho otvírání, já jsem jí to nepochválila, počkala jsem, až se odtáhne tou hlavou od té klece, od té stěny a teprve to jsem odklikla, jestli jste si toho všimli. Zase jsem odklikla to hodný chování, ne to špatný chování, který ona se dobejvá ven. Super, no ano. Tak, break. Kde bydlíš? A ještě to neznáš, víš? Super, ano. Break. Kde bydlíš? Perfektní! Break! Jo, klidně pomůžu tím pohybem, že jdu pryč. Ale vidíte, že ona... Tak pojď! Super! Super! Ano! No jak? No ty si kočka. Tak, teď ti tam na schvál nebudu pouštět, aby se tam holky nepotkaly. Protože by to mohl být sužený prostor a kdyby to byly psi, který se nemusí moc, mohli by se porvat, ale holky jsou úplně v pohodě. Květuško, pojď, pojď, ne, pojď, dej si, kde bydlíš, super, jo, klidně nechám tu volnost zatím. Tak, ona se dešla uhnout teda Květušce, Květuško, pojď, měli byste mít vždycky toho jednoho psa zavřenýho, já jsem teda nečekala, že tato nám tady bude asistovat, jo, protože ona úplně miluje klece. To je prostě klecovej pes, i když je do nějakej 6-7 neviděla bývalých majitelů. Květulko, pojď, Květulko, pojď, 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 pojď ty babičko, pojď, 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 pojď. Jo, vidíte, takhle by se vám ten pes tam měl vracet. Pojď, Květu, pojď. Květu, kde bydlíš? A vlastně ten pes by měl jít z tý, klece až na ten povel volno nebo nějaký jiný. Jo, takže vidíte, že Květa tam sedí a sedí tam i do té doby. Já to zavřu a když to po chvilce otevřu, tak nevybíhá, jo? Čeká na ten povel break. Výborně! Takhle by to mělo vypadat dotrénovaný do konce, takhle by se měla vracet, jo? Mazej! Mazej! Mazej ty Květu, no!
Výborně. Dejzinka je hodná. Děkuji moc za pozornost. Děkuji moc, že jste dokoukali až do konce. Pokud se vám video líbilo, tak poprosím o palec nahoru. Pokud byste chtěli, aby vám neunikly žádný další nový videa, tak hned vedle je zvoneček, po kterým budete dostávat upozornění. Tak my už teda musíme tady končit, protože Daisy nebude narušovat prostor tady květunce a květunka prostě je to její milovaná klec, bohužel jinou nemám. Tak jo, díky moc za pozornost, mějte se rádi, bavte se svým psem a někdy zase ahoj!